sobotu a v neděli proběhl ve žďárské sportovní hale na Bouchalkách tradiční turnaj o pohár města Žďáru. Dnes probíhá ve žďárské sportovní hale fotbalový turnaj. Ty patříš k jedním z organizátorů? Ano, patřím, jsem hlavní organizátor této akce, kterou už pořádáme po 11. Kolik mančaftů se tady toho zúčastní? Jsou tady nějaké prvoligové celky? Pravidelně tohoto turnaje se účastní 14 mužstev a máme tady pravidelně, za námi jezdí Sigma Olomouc, která tady vždycky má dvě družstva. Letos je tady i výjimečný ročník, který má Ústí nad Labem. A samozřejmě tady máme výběry Jihomoravského kraje, kde jsou vesměs hráči z Brodovky Brno. Je zde nějaký favorit, který by to byl adept na vítězství? Můj typ je Ústí nad Labem. A svému celku tady žďárskému? Myslím si, že žďárský celek mě velice mile překvapil, protože po dlouhé době postoupil do čtvrtfinále. Turnaj je rozdělen do dvou skupin, kde se utká každý s každým. Ve vaší skupině je kolik mančaftů celkem? Máme ve skupině 7 týmů. To znamená, odehrajete 6 zápasů základní skupiny a pak to je rozdělené jak? Odehrajeme 6 zápasů základní skupiny a potom postup. Pokud se umístíme do 4. místa ve skupině, tak pokračujeme do čtvrtfinále a ze čtvrtfinále, pokud postoupíme, tak postupujeme do semifinále. Ty jsi tady jako útočník nebo obránce? Já jsem tady jako obránce. Ty jsi trenér žďárského celku, jak se vám daří dnes na turnaji? Tak dneska ještě jsme nehráli, včera se nám dařilo celkem dobře, měli jsme 4 vítězství, 2 prohry, trošku mě mrzí ta poslední prohra, kdy jsme mohli být ještě malinko vejš v tabulce, ale nezadařilo se. Vy tady máte 2 celky nebo jenom jeden? Jeden celek. A jak se vám daří tady ta příprava v tomhle turnaji skloubit s přípravou na jarní sezonu? Tak jelikož začínáme až teď od pondělí s přípravou, tak jako zpestření je to výborný. Jsme rádi, že tady ten organizační štáb ten turnaj pořádá. Pro ty kluky je to takový ten start do té přípravy docela příjemný. V neděli vyvrcholil turnaj finálovými zápasy, když vítězství si po tuhém boji až prodloužení vybojovalo družstvo Olomouce Modří, na druhém místě skončil celek Ústí nad Labem a třetí bylo druhé mužstvo Olomouce Červení. Bylo těžké sehnat sponzory na tento turnaj? Není to v této době lehký, ale prostě některý jsme sehnali a za to jim hrozně moc děkuju.